Takže vítám vás po letní přestávce na dalším setkání školy Alternativ. Obligátně zopakuji, že jde o projekt v tomhle případě podporovaný finanční nadací Rose Luxemburg. Už mnoho let nabízí přednášky, semináře a další formáty, které se věnují aktuálním politickým, kulturním, ekologickým, ekonomickým tématům. Pořádá ho Komunistická akademie, snaží se o prosazení alternativních přístupů při řešení současných ekonomických, sociálních a ekologických problémů a zároveň přináší do praxe konkrétní projekty. Abych se dostal k dnešnímu tématu, v roku 1968 se celým světem prohnala vlna kulturních, sociálních a politických bouří a změn. Týkala se studentů pracujících zemí západu, východu, stejně jako kolonii. Dneska jsme se budeme ptát na to, co znamenal rok 68 pro střední Evropu a Československo. Zdali se lhalo emancipační sdělení roku 68, co si z něj neseme po 50 letech, co by z jeho dědictví bylo záhodno oživit. Gregor Gysi, německý politik, představitel Die Linke, Evropské levice, Evropské parlamentu, letos v souvislosti s výročím vstupu okupačních vojsk do Československa prohlásil, že Pražské jaro lze právě považovat za druhý pokus vybudovat demokratický socialismus v Evropě. Prvním byla Pařížská komuna. Bohužel tento socialismus s lidskou tváří byl ukončen vojensky vojsky Sovětského svazu a dalších států Varšavské smlouvy. Musíme pracovat s cílem přesvědčit lidi, že my jako Evropská levice neusilujeme o autoritářský socialismus. Je naším úkolem znovu a znovu zdůrazňovat, že považujeme svobodu a socialismus za vzájemné podmínky. Také třetí pokus demokratického socialismu v Chile skončil vojensky. Stručně řečeno, demokratický socialismus nikdy neměl šanci se prokázat v praxi. Tolik Gysi. Historik Pavel Kolář s odkazem na historika Enzo Traverza v jednom svém eseji píše, že truchlení bylo součástí socialistické imaginace od samého vzniku levice v 19. století. V minulosti tuto roli hrál mýtus Pařížské komuny, nebo mučednice jako Rosa Luxemburg a Salvador Allende. Ale jak se doma s pražským jarem, má smysl za ním truchlit? I na to bychom se měli dnes pokusit odpovědět, a to s Pavlem Flossem, který je emeritovaný profesorem zdejší filozofické fakulty katedry filozofie, komeniologem, historikem filozofie, filozofem. Zabývá se především středověkou a renesanční filozofii, stálem současné filozofie, ontologie a náboženství. Ovšem, od 60. let pořádal spolu s bratrem Karlem bytové filozofické semináře, z nich se později vyvinula doposud probíhající letní filozofická škola, která letos oslavila 28. ročník. A samozřejmě se v oněch letech také aktivně účastnil aktivit takzvaného Pražského jara, především teda v Olomouci. Jeho příspěvek k tomuto tématu obohacení osobní zkušenost zazní jako druhý,
výzkumný pracovník Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd. Zabývá se dějinami komunismu, neoliberalismu a také stavem expertního myšlení a vládnutí moderních společnostech, což bude, myslím, těžiště jeho příspěvku a já bych mu předal slovo. Děkuji. Děkuji za pozvání do Olomouce a možnost tady promluvit a přednést tedy referát nebo takovou krátkou vezme si, že tak půlhodinovou přednášku k tématu pražského jara. A já právě budu mluvit o pražském jaru a řekněme jeho nebo problematické kontinuitě pražského jara, normalizace právě na příkladu z dějin myšlení nebo z dějin konkrétně expertního myšlení 60. let. Vlastně obvykle máme s pražským jarem spojené některé osobnosti nebo události, jak ten občanský protest v srpnu 68 po invazi, nebo 2000 slov, činnost spisovatelů, těch veřejných intelektuálů pražského jara. Současně máme mezi těmi dalšími ikonami Dubčeka, Smrkovského a další ty politické tváře. A já jsem se ve svém výzkumu zabýval právě jinými zdroji reformního komunismu, o kterých psala literatura bezprostředně po pražském jaru. Vzniklo tenkrát v západní Evropě nebo v USA několik prací, které poukazovaly na velký vliv společenských věd, obecně akademického a expertního prostředí. A myslím, že po roce 89 tenhle ten vliv expertů a vědců na tu politiku reformního komunismu nebyl příliš zkoumán a se k tomu zkusil ještě s jinými kolegy lehce vrátit a podívat se na to, jak expertní kruhy nebo můžeme říct expertní komunity, kultury, teď už záleží na tom, jak si kdo vybere termín podle nějakého metodologického vkusu, jak promýšleli ten nový socialismus 60. let a jak právě v tomhletom oblasti, v té oblasti interakce mezi politikou nebo mezi politickou mocí, vládnutím a expertízou, jak se tam vytvářela kontinuita mezi pražským jarem a normalizací. Takže vlastně zároveň jsme se snažili o jisté překonání toho pohledu, který právě invazi a rok 69 vnímá jako takový obrovský přelom v českých dějinách, kdy všechno bylo jiný než předtím a my jsme se snažili ukázat, že naopak jsou tam určitá propojení, díky kterým právě ten normalizační režim bylo možné ustanovit vlastně tak plynule a dosáhnout jeho jisté stability, která v podstatě trvá až minimálně do přelomu 70. a 80. let. Takže když se podíváme na to expertní myšlení 60. let, tak my, když jsme ten výzkum začali dělat, tak jsme měli strašně ambiciózní plánech, jako zmapujeme vybrané kultury expertů. Já jsem se zabýval hlavně tomu, čemu se ve své době říkalo výzkum budoucnosti nebo futurologie, předvídání, pak jsem se věnoval manažerské vědě, kolega Spurný na ústavu se věnoval urbanismu, také jsme chtěli reflektovat samozřejmě ekonomii, která byla možná tím nejvlivnějším expertním směrem v 60. letech. Postupně samozřejmě se ta naše představa totálně zhroutila, protože se před náma takhle jako neustále čím dál víc odkrývala velmi, velmi bohatá mapa právě expertních pracovišť, výzkumných pracovišť, strašně hustá personální síť a vlastně ta 60. léta se nám odkryla jako taková zlatá léta toho propojení společenských věd s politikou a postupně jsme vlastně ty naše ambice museli trošku upravit, protože když procházíte právě odborné třeba ekonomické nebo sociologické časopisy 60. a později 70. let, tak neustále objevujete nová jména, nové výzkumné ústavy, které byly napojeny nejen na Akademii věd, ale ministerstva, různé jich regionální pobočky, takže nakonec jsme se zaměřili na několik oblastí, ty, která jsem zmiňoval na začátku, a já bych tady o nich chtěl mluvit. Takže buď bych měl říct, jako kdo
nejvíce ovlivnil ten, to politické myšlení pražského jara i tu praktickou politiku, tak samozřejmě vedle ekonomů spojených s ekonomickou reformou to byli především právníci. A to, čemu bychom dnes řekli politologové nebo političní vědci, i když v 60. letech ten termín nebyl příliš používaný, kteří se zabývali ústavním pořádkem a v podstatě promýšlením změn politického systému. Tou další skupinou byli sociologové. Tam šlo hlavně o empirické zmapování jako sociální reality té socialistické společnosti. V podstatě vycházelo z myšlenky, že když vznikl socialismus, tak je potřeba poznat empiricky, co to je socialistická společnost, a právě, že ty výsledky těch výzkumů ukazovaly, že rozhodně se nepodařilo vybudovat nějakou, řekněme, stát třídní harmonie a spolupráce. A naopak to, k čemu jak ekonomové, tak sociologové došli, bylo to, že i socialistická společnost je zmítána různými sociálními rozpory a soupeřením různých zájmů a s tím je potřeba něco dělat, bo na tom je třeba stavět vlastně třeba i ten politický systém a ekonomický systém. Poté tady byly ještě další oblasti. Upozornil bych na filozofy, kteří se snažili promýšlet jednak nějaké samotné teoretické základy socialistického systému, ale já jsem se zaměřil hlavně na projekt Radovana Richty na promýšlení vědecko-technické revoluce, což v 60. letech byl velmi vlivný směr nejen v oblasti filozofie, ale také sociologie, a v podstatě se zabýval budoucností socialismu a to, jak bude vypadat socialismus v budoucnosti, jaké reformy je třeba udělat, aby se bylo možno dosáhnout nějakého nového pojetí socialismu nebo nového modelu socialismu, když užiju dobový termín. A pak tady bylo spoustu dalších oblastí, které dnes spíše historici objevují jako zajímavé a promýšlející velmi důležitá témata. Byla tady obrovská tradice architektury a urbanismu, tož vlastně bylo promýšlení toho, jak ten socialismus v budoucnosti bude fyzicky vypadat. Jak má vypadat město budoucnosti, jak má vypadat bydlení. Dále tam byl velmi vlivný výzkum životního stylu, nebo řekněme každodenního života, konzumu. A pak tam byly takové velmi aplikované oblasti, a které mě zajímají, protože já vlastně mám slabost pro oblasti, které se nám můžou zdát jako obskurní nebo zapomenuté. Vždycky si myslím, že to může přinést nějakou jako zajímavý postřeh o té době, a mě tam velmi zajímala manažerská věda, neboli takzvaná teorie řízení, která prošla velkým rozvojem v 60. letech a která se vlastně snažila nějak jako implantovat manažerské myšlení v té praxi československého průmyslu a vymyslet něco, čemu současníci říkali socialistické podnikání a socialistické manažerství. Takže tomu jsem se věnoval, z toho jsem se pak snažil dostat nějaké obecnější závěry. Už na začátku, kdyby tady mluvili o tom, co si z pražského jara vzít dnes, tak právě si myslím, že inspirativní tak je to, že to pražské jaro řešilo typické problémy, které řeší každý nějaký moderní politický projekt od 19. století do dnes. Řešilo problém právě mezi politickou mocí, řekněme, politickou participací zdola, politickou mocí zhora, politickou participací zdola a věděním. Protože se říká, moc je vědění a vztah moci a vědění je velmi důležitý v moderní politice. A pražské jaro řešilo stejné problémy jako američtí progresivisté na přelomu 19. a 20. století, jako američtí teoretici modernizace po druhé světové válce a v podstatě, jaké řešíme i dnes, když dnes hovoříme o tom, jaká je role občanů a naopak expertů, například v myšlení o v hospodářské politice. Dneska se mluví o postpravdě, fake news, a to všechno jsou v podstatě témata, která na ty nejobecnější rovině rezonovala i v 60. letech. To znamená, jaký je poměr, jaká je role expertů v politice. Když byla debata o Brexitu, tak právě z toho tábora, v tábora UKIP už zaznívalo to heslo, teď to nebudu, to řeknu radši anglicky, experts talking bullshit. Jo? Prostě my nebudeme poslouchat experty, experti jsou ti, kteří jsou spojeni s tou vládnoucí garniturou a my jako lidé máme svůj hlas. A to bylo něco, takový ten současný povstání proti expertnímu vědění je pocitováno jako velký problém, velká otázka, protože samozřejmě
žádné moderní politické zřízení se neobejde bez expertů, bez snahy poznat tu velmi složitou sociální, ekonomickou realitu. Současně samozřejmě přítomnost expertů v politice nese vždy riziko nějakého technokratického autoritářství. To znamená, že politickou moc budou mít ti, kdo mají to vědění, a zároveň nemůžeme popřít nutnost expertizy v moderní politice. Takže to je vlastně velmi jako komplexní otázka, kterou se snaží vyřešit každý politický projekt, jsem říkal, 19. století, a řešilo také Pražské jaro. O tom, jak definovat experta, to se můžeme třeba dostat v debatě, protože to by bylo na samostatný referát, tak třeba se pak k tomu ještě vyslovíme. Takže vlastně já spíš vycházím z pozice, že jako že expertní vědění a věda není sama o sobě ani demokratická nebo nedemokratická, vždy záleží na té politické intenci, s kterou vlastně expertnímu vědění přistupujeme, jak ho aplikujeme. Když to řeknu s takovou velkou nasázkou, tak by se dalo říct, že stejné organizační postupy můžeme použít pro organizaci moderní sociální péče a stejné postupy můžeme použít pro organizaci holokaustu, když to je jako velká nadsázka, ale prostě záleží na tom politickém obsahu, a právě já si myslím, že Pražské jaro bylo sporem o ten politický obsah, o to, jak aplikovat moderní vědu a moderní postupy vládnutí v tom československém případě. Hned na začátku je třeba říct, že Pražské jaro a ti experti Pražského jara nenabídli nějaký jednotný model toho, co to má být ten reformovaný socialismus. Naopak ve všech těch oblastech, o kterých jsem mluvil, probíhal spor o to, co to bude ten socialismus v budoucnosti, jak by měl fungovat. A naopak já Pražské jaro nevidím jako nějaký jasný model nového socialismu, ale spíše jako politický projekt zmítaný vnitřními konflikty, který mohl mít různá, zcela hypoteticky různá východiska, protože sám obsahoval různé návrhy na řešení otázek, které třeba můžou vypadat jako velmi detailní nebo technický, ale které mají velký politický obsah. Takže abych je tady nadhodil, samozřejmě ta reforma politického systému spojená právě s činností právních vědců, slavný je ten tým Zdeňka Mlynáře, že jo, který promýšlel tu reformu politického systému, tak tam byl velký spor o to, jaká teda má být role komunistické strany. A tihleti reformní právníci, politický vědci rozhodně nenašli nějaký konsenzuální stanovisko o tom, jestli tady má být pluralitní politický systém, nebo jestli má být, řekněme, zorganizována nějaká socialistická, specifická socialistická politická veřejnost, která bude participovat na politické moci. Známe jsou spory o to, jestli má existovat sociální demokracie, takže to je jeden příklad. Ekonomická reforma v podstatě otevřela dva velké spory, v podstatě spor mezi demokracií a trhem, protože ekonomická reforma byla založena na myšlence tržního socialismu, a tam samozřejmě je přesně velký rozpor o tom, jestli co má být primátem v té reformované ekonomice, jestli ekonomická efektivita, nebo naopak demokratizace toho ekonomického života. Takže zcela v těch praktických debatách se to ukazovalo na sporu o dělnickou samosprávu. Část reformních ekonomů říkala, dělnická samospráva je demokratizací vlastní hospodářství, inspirovali se například jugoslávským samosprávným systémem. Další a velmi vlivná část ekonomů říkala, samospráva je neefektivní, efektivní je manažerské řízení. Podívejte se, jak funguje západní kapitalismus, který používá jak plánování, tak trh, a má rozvinutou manažerskou kulturu, a ten kapitalismus už těch 50. let kontinuálně roste, zatímco Československo je jediná rozvinutá industriální země, která je v hospodářském úpadku na začátku 60. let. Tohle to bylo to známé Šikovo zjištění. Takže co teda bude ta reforma? Posílíme manažery nebo posílíme dělnickou samosprávu? V praxi byla snaha to různě skloubit, ale když se podíváte na texty mnoha ekonomů, tak tam nebo těch manažerských vědců, kteří se zabývali tu teorií řízení podniků, tak tam byli velmi skeptický k tomu, že tam jako jasně z těch textů cítíte, že stojí na straně těch manažerů, a k tomu ještě se vrátím. Takže těm rozpor mezi manažery a samosprávou odkazoval ještě k obecnějšímu problému, a to byl spor mezi vlastně rostoucím významem vzdělaných elit v té socialistické společnosti, řekněme třeba vzdělané střední třídy,
A tou myšlenkou, že socialismus je vláda dělníků, je to vláda dělnické třídy, která je vlastně tou vedoucí silou v té komunistické straně. Takže to je další otázka. Kdo teda bude mít tu moc? Budou mít moc dělníci v dělnickém státě, nebo tu moc budou mít ti rostoucí vzdělaný elity expertů, manažerů, lékaři, vlastně to, čemu my říkáme vzdělaná střední třída. No a obecně ten spor byl o tom, jestli kde se má generovat politická moc, jestli to má jít zdola, teda z té občanské společnosti, což je vlastně jsou ty radikální přístupy k demokratizaci politického systému, nebo má jít z dělnické třídy, která díky samosprávným orgánům bude poprvé skutečně vládnout tomu hospodářskému, tomu té hospodářské sféře, nebo jestli má vládnout stranický aparát, který se ale bude opírat o rozsáhlou expertní základnu. Tohle to je patrný třeba akční programu KSČ, kde se přesně mluví o tom, že prostě ta strana bude vládnout, ale bude vládnout jinak, protože bude opřená o vědu. Takže vlastně v tomhle bych řekl, že ten rok 68, jako známe v USA, Francii nebo v západním Německu, který spíše, řekněme, odbourává takovou tu tradiční nebo tu klasickou poválečnou modernitu, která je založena na silným státu, který plánuje na tom tradičním evropským sociálním státu, tak všechny tyhle ty věci se na západě dostávají právě pod velký tlak těch nových protestních hnutí, těch jako nové spirituality 60. let, nové levice, zatímco československá reforma naopak, si myslím, tam je ten podle mého názoru největší rozdíl, naopak chce realizovat takovou tu vrcholní modernistickou představu o tom, jak má fungovat moderní efektivní stát. Myslím si, že to byly ústřední témata reformy. Nyní tedy k těm oblastem expertního myšlení, expertní činnosti. Já tady vlastně často při tomhle výzkumu jako historik musí číst různý, opět z dnešního pohledu, velmi obskurní texty, které samozřejmě jsou staré řadu desetiletí a promýšlí tak přesně ty třeba z pohledu dnešních ekonomů jako zcela absurdní koncepty jako socialistické manažerství a podobně, ale vlastně všechny tyhle ty plány těch reformních expertů implikovali, že to, co by vzniklo po reformě, tak by byl zcela jiný socialismus, než ti českoslovenští občané znali. Když se třeba podíváte na ten problém manažerství, tak to by ty socialistické podniky by fungovaly zcela jinak. To, vlastně ta představa socialistického manažera byla v podstatě kapitalistický manažer, který byl přesazený do socialistického prostředí. Takže tam se hovořilo o tom, že manažer je silná osobnost, která ovládá všechny metody organizace a efektivně organizuje ty podřízený. Když mluvíme o tržním socialismu, tak jeho důležitou součástí byla decentralizace podniků a jejich samostatnost. Což znamenalo, že cílem toho podniku bylo primárně zisk na tom socialistickém trhu. A teďka to otvírá otázku, jaké bude postavení dělníků v těchto podnicích, pokud hlavním cílem té ekonomické oblasti bude generování zisku, tak co se stane s těmi, kteří nemají kapacitu k tomu zisku přispívat? To prostě otvíralo velká dilemata, která šla hluboko do sociální stratifikace společnosti a téma automatizace, které bylo jedním z takových jako klíčových motivů právě té teorie vědecko-technické revoluce, tak to by vlastně měla znamenat vymizení manuální práce. A měla znamenat představu, že ty manuální dělníky nahradí inženýři, seřizovači, manažeři. A opět je to otvírá otázku, co teda s tou masou dělníků v tom socialistickém Československu se stane, pokud by se realizovaly ty vize toho, že během třeba jednoho, dvou desetiletí ten průmysl bude zcela automatický. Co ti lidé budou dělat? Tohle byly všechno otázky, které vypluly na povrch. A všechny v sobě nesly možný velký politický a sociální konflikt. A někteří z těch reformátorů si toho byli vědomi. Takže tady vlastně mluvíme o tom, že ten socialismus by vypadal zcela jinak než předtím a měl v sobě zárodek něčeho zcela jiného než nějaké jako reformy komunistické harmonické společnosti, kterou často dnes třeba s reformním komunismem spojujeme, když si jako retrospektivně čteme některé dobové texty nebo vidíme třeba
takový ten velký entuziasmus, kterým se velká část společnosti do podpory té reformy pustila. A samozřejmě těchto těch rozporů pak využila nastupující normalizace. Když si čtete normalizační texty, například o ekonomické reformě, přesně na to se tam poukazuje. To byly poměrně pragmatické a velmi chytré pokusy, jak upozornit na ty prvky té reformy, které v některých částech společnosti mohly vzbuzovat velké obavy. Nejenom v dělnictvu, ale třeba ve stranické byrokracii. Pokud bude fungovat nějaká volnější, opravdu veřejná politická sféra, tak to je samozřejmě znamená to, že ten stranický byrokrat té novotnovské éry bude mít mnohem menší pravomoce, bude mít mnohem menší slovo než předtím. Což teda mimochodem, když se třeba podíváte na to, jak stranické vedení pak na jaře v létě 68 hodnotilo průběh různých regionálních, hlavně okresních schůzí, tak tam všude zaznívá starší funkcionáři na okresech a krajích, jsou v podstatě z té reformu podporují, jak jsou zvyklí podporovat každou politickou linii, která přijde z Prahy, ale jsou z toho teda velmi, když tak řeknu, jako rozhození. A mluví o tom, že tady bude brzy končit socialismus a cítí se vlastně ohrožení ve svých pravomocech. Takže proto si myslím, že ta reforma byla nejen velkou vizí, ale zároveň možným zárodkem velmi vážných a z pohledu historika velmi zajímavých rozporů. Nyní tedy krátce k těm oblastem expertízy, kterým jsem se věnoval, řeknu k ním něco víc. V podstatě ta myšlenka zvědečtění politiky v socialismu je myšlenka roku 1956. A když se teda podíváme na počátky státního socialismu, tak samozřejmě že Lenin a sovětský projekt elektrifikace, zavádění plánování Sovětského svazu, tam byla právě představa toho, že socialismus je ten první opravdu vědecký politický systém. Ale tyhle ty třeba oblasti toho managementu, ta obrovská kultura manažerské vědy, která se rozvinula v Sovětském svazu ve 20. letech, je později ve 30. letech v podstatě zničená. A stalinismus je pak v tom roce 56 naopak spojován s takovým jako odporem k vědě, odporem k tomu expertnímu vědění a naopak takovým jako přístupem, který bychom nazvali spíše jako charismatickou modernizací. Například v té oblasti managementu to bylo stachanovské hnutí, což je úplně jako protiklad těch manažerských metod, které se předtím v tom Sovětském svazu rozvíjely. Stachanovské hnutí je to, že prostě vybičujete ty lidi na hranici jejich fyzických možností k tomu, aby podali co největší výkon a co nejvíce toho buď narubali nebo vyrobili v co nejkratší možné době. Zatímco ta manažerská věda mluví o racionalizaci práce, optimalizaci, o využívání psychologie při práci se zaměstnanci, o tom v podstatě pracuje s tím, čemu ekonomie říká jako lidský zdroje. Takže v roce 56 můžeme pozorovat takový jako veliký návrat k manažerské vědě, právě k ekonomické vědě a velký odvrat od takového toho velmi autoritativního stalinského přístupu k myšlení. V podstatě, když si přečteme Stalinovy texty, tak to je takové jako axiomatické myšlení. To prostě říká třeba v ekonomické oblasti, ekonomika se řídí podle těchto zákonů, ty člověk nemůže změnit a musí je pouze sledovat. Kdo není marxista, tyto zákony nepoznal a proto nezná pravdu a proto prostě ten jeho přístup v hospodářské politice je od začátku vadný. Po roce 56 se naopak přichází s tím, že je potřeba vlastně tohleto promyslet znovu, otevřít ta témata a najít nějaké nové přístupy a velmi často inspirovat se západu. Podívat se na kapitalistickou ekonomii, podívat se na kapitalistickou manažerskou vědu, politickou vědu, sociologii a pokusit se z ní její metody aplikovat v tom socialistickém prostředí. Na mnohem obecnější rovině v podstatě to byl taký požadavek pravdy a empirických faktů. To je třeba v textech Kosíka a myslím, že spíše Svitáka v roce 56, jo, že oni říkají prostě stalinismus nepracuje s empirickými daty, stalinismus ty data buď nerespektuje, nebo je dokonce zatejuje a my se musíme vrátit k empirii, k pravdě a pak teprve bude socialismus moct být jako skutečným socialismem. V roce 61, na 20. sjezdu komunistické strany, tak Chruščov ten přímo mluvil o tom, že třeba směle brát zahraniční zkušenosti, rozvíjet expertní vědění a
jak on říkal, jako klasický Chruščov, na starém koni vysokou překážku nepřeskočíš. Takže to je taková vize prostě té rychlé socialistické modernizace, která si bere tady z USA, tady ze západního Německa, tady vymýšlí vlastní koncepty a všechny aplikuje s cílem hospodářského růstu dohnat a předehnat kapitalismus. V manažerské vědě došlo k tomu, že i v Sovětském svazu a v Československu se ve velkém začíná přejímat právě manažerská věda, především americká, západoněmecká, a vychází ze myšlenky decentralizace hospodářství. Ta myšlenka je vlastně velmi jednoduchá, to není žádná jaderná fyzika, v podstatě se říká, že pokud ty podniky budou samostatnější, tak potřebují kompetentní manažery a ti kompetentní manažeři musí umět řídit samostatně, proto je potřeba s tím manažerskou věru. A opravdu v 60. letech, v roce 65 vznikl institut řízení, který zřídila vláda, a opravdu ta záplava manažerské literatury v 60. letech je neuvěřitelná a opravdu vytvořilo jako speciální představu o tom, co je to socialistický manažer, jako ten tržní aktér v tom socialistickém trhu. Druhá oblast, která mi přijde dnes extrémně zajímavá, hlavně z hlediska dnešních debat o automatizaci, digitalizaci, je právě ta teorie vědecko-technické revoluce v díle Radovana Richty a Páve jeho spolupracovníků v 60. letech, která byla vlastně založena na tom, že budoucnost socialismu je v technologickém rozvoji a především v automatizaci a proměně lidské práce. A Richta pak odvíjel od toho, že od té proměny lidské práce se zcela promění společnost, politika, a ten nový, řekněme, postindustriální socialismus bude vlastně založen na intelektuální práci, větší politické participaci a na více individuálním pojetí člověka, protože ten vzdělaný člověk, expert, samozřejmě nebude tím masovým člověkem, tím dělníkem, jako v tom Chaplinově moderní době, ale naopak bude to takový ten nový člověk socialismu, toho socialismu budoucnosti postindustriálního. Takže tohle tedy k těm 60. letům, nyní teda k té kontinuitě. Téhle oblasti, o kterých já tady dnes mluvím, tak normalizace rozhodně neznamenala jejich jako likvidaci. Došlo samozřejmě k velké personální čistce ve společenských vědách, ve všech vědeckých ústavech, které byly zrušeny, ale současně, jak v oblasti ekonomiky, například v oblasti managementu zcela, a i vlastně při té vizi toho technologického rozvoje jako základu budování komunistické společnosti, rozhodně nedošlo naprostému odmítnutí těchto myšlenek, ale spíše k jejich přizpůsobení tomu novému režimu. Jak se říkáme dnes, používáme konsolidační režim, teda konsolidaci toho, čemu ti normalizátoři říkali tý československý krize. Si myslím, že je taky zajímavá věc, jak se neustále používá ten termín krize, jako pro 60. roky dnes, tak si myslím, že je přesně jako normalizační výklad těch událostí, že to byla krize, že to byl nějaký rozpad, který je potřeba zastavit a konsolidovat. Takže například v té manažerské vědě došlo i v ekonomii manažerské vědě došlo k odmítnutí toho tržního řešení, došlo k odmítnutí té jako radikální decentralizace podniků, ale nikdo rozhodně nemluvil o tom, že by se mělo vrátit, řekněme, před rok 65 to ekonomické vládnutí. Naopak, jako byla tam představa, že sice se bude více centrálně plánovat, ale pomocí nejmodernějších počítačů. Mluvilo se o tom, že je třeba nadále přejímat západní manažerské metody, protože i když to nebude tržní socialismus, tak pořád socialismus potřebuje tě vzdělané a pružné manažery. Takže tady vlastně došlo k tomu, že například, když se podíváte na personální obsazení, tady ty teorie řízení, tam je obrovská kontinuita, tam jako pokud někdo vyloženě neodešel do exilu, tak ti lidé zůstávali v těch ústavech, často na podobných pozicích a působili, někteří ještě v 90. letech psali manažerské příručky zase v tom jiném systému. Takže tam byla veliká kontinuita. Radovan Richta, to je smutný a problematičtější případ. Radovan Richta v podstatě velmi pragmaticky tu svoji teorii vědecko-technické revoluce přizpůsobil té nové situaci, tím pádem, že zanechal technologický rozvoj klíčový význam vědy, moderních technologií pro budoucnost socialismu, ale v podstatě z toho škrtli tu myšlenku politické participace a té jako, řekněme, liberalizované socialistické politické sféry. Ale myšlenka vědecko-technické revoluce se pak stává takovým hlavním rozvojovým diskurzem toho normalizačního období. Takže ten důraz na expertní vědění, hospodářskou výkonnost, který máme v Pražském jaru, hospodářská výkonnost je jedním centrálních motivů reform Pražského jara,
tati vlastně byli dědictvím toho, čemu já říkám technokratických tendencí pražského era. A vlastně v dobré kondici přežili pád reformy a ovlivnili podobu toho, čemu říkáme dnes pozdní socialismus nebo normalizační konsolidační režim. A právě to, že ti normalizátoři dokázali velmi zručně využít této technokratické tváře pražského jara a navázat na ní, tak já si myslím, že to je jeden z důvodů, proč ta stabilizace, takzvaná stabilizace pohledu normalizátorů byla tak vlastně hladká a proč ten režim 70. let velmi dlouho vykazuje takovou tu velmi podivnou stabilitu. K jeho úpadku pak dochází na přelomu 70. a 80. let, ale o tom můžeme dál v diskuzi. Já vám děkuji za pozornost. Vážení přátelé, já jsem vám spíš známý jako profesně fungující filozof, ale musím se přiznat k tomu, že oblast politiky mě vždycky velmi zajímala a že dokonce ve velmi mladém věku, řekněme, když jsem byl na gymnáziu nebo potom na vysoké škole, na které jsem si ocitl tehdy už v 17 letech, tak mým životním cílem bylo být politikem. A když mě nebylo umožněno studovat filozofii na Karlově univerzitě díky mému tehdy nevhodnému kádrovému pozadí a mohl jsem tedy studovat jenom historii, tak jsem i to studium historie považoval za jakousi přípravu na moji pozdější možnou politickou kariéru. A bylo řečeno, že jsem tady také komeniolog, čili že se můj historický zájem soustředuje především na to 17. století, ale to také tak zpočátku nebylo. A když jsem končil třetí ročník studia historie na Historicko-filozofické fakultě v Praze, tak ročníková moje práce se netýkala komeniologie, ale psal jsem ji o Rooseveltově novém údělu. A vedoucí mé práce byl historik Koloman Gajan, který ovšem měl řadu výhrad vůči té mojí práci a já jsem prostě pochopil, že v té době se svobodně nebudu moci věnovat moderní historii, a tak jsem tedy avancoval do toho 17. století, kde ty ideologické tlaky byly menší. Takže to úvodem. A co se týká obsahu toho mého vystoupení, tak jak už tady bylo řečeno, chtěl bych podat jakési osobní svědectví o roku 1968 ve spojitosti samozřejmě s určitými klíčovými události tehdejšího dění. A v závěru bych si dovolil takovou mou osobní reflexi některých momentů toho vývoje od okupace po nástup Husáka k moci. Musím ale ještě úvodem říci, že já jsem většinu tedy toho roku 68 prožil buď v Olomouci, anebo v Přerově, protože v Přerově jsem byl zaměstnán v muzeu Jana Amose Komenského. Denně jsem tam vlastně jezdil a vracel jsem se do Olomouce.
ale velmi často jsem, pokud to bylo možné, jezdili do Prahy. A tady musím vyznat, že některé věci, které mě byly umožněny zažít v Praze, například návštěvu ekumenického semináře, který se od roku 1963 vlastně do počátku normalizace konal na Evangelické fakultě Komenského a jehož ideové směřování formovali tehdy mladí katolíci a mladí evangelíci, jako například Jiří Němec, anebo z té protestantské strany Hejdánek a samozřejmě svým způsobem i můj bratr Karel Flos, tak ten ekumenický seminář mně připadal jako svobodná západní univerzita, protože tam skutečně ta témata těch referátů a konalo se to každý týden na té teologické fakultě, tak vlastně neměli žádné, abych tak řekl, ideologické meze. Takže když jsem se vracel třeba tady z těchto akcí do Olomouce, kde byly tedy ideologicky třeba i na univerzitě velmi tuhé poměry, tak jsem měl dojem, že žiju ve dvou zemích. Ten rozdíl skutečně byl z určitého hlediska velmi citelný. A ten začátek roku 68 mě právě připadal tak, že teď se jakési nové možnosti, které v určité omezené míře se třeba objevily v Praze, v tomto semináři, ale samozřejmě patrně i v jiných kruzích, o kterých právě mluvil tady pan kolega, takže začnou rozšiřovat, abych tak řekl, na území celé republiky. Ty první týdny roku 68 byly pro mě úžasným pocitem. Řekl bych, že stále se ve vzpomínách koupu v té slasti, kterou jsem prožíval, když přestala fungovat cenzura, když najednou během vlastně několika dnů začali novináři docela otevřeně mluvit o problémech, o kterých se předtím mlčelo. Byl to skutečně úžasný pocit. Navíc mě bylo 28 let, čili byl jsem muž v nejlepším věku, takže se mně zdálo, že se přede mnou otvírá konečně úžasná budoucnost. A kladl jsem si otázku, co tedy jako občan bych měl udělat pro to, aby tento proces demokratizace a humanizace společnosti, v ní jsem žil, abych nějakým způsobem podpořil. A z těchto úvah vzešla první akce, o které bych chtěl promluvit, že jsem se pokusil jako komeniolog Muzea Jana Amose Komenského v Přerově, tehdy už se to ovšem jmenovalo Vlastivědný ústav v Přerově, zorganizovat mezinárodní konferenci a téma jsem zvolil Komenský a přírodní vědy. Pražští kolegové, především takový univerzální, abych tak řekl, komeniolog Josef Brambora, taky redaktor toho časopisu Acta Comeniana, mě poskytl adresy různých zahraničních komeniologů a já jsem zahájil obrovskou dopisovou kampaň, protože jsem začal psát řadě komeniologů vlastně významných v celé Evropě a dokonce i tedy v Americe. Mimo jiné jsem třeba oslovil tak významné osobnosti, jakým byl Roman Jakobson,
A mám dopis od Romana Jakobsona, který mě tehdy odpověděl a napsal mě, že bohužel má už tedy jiná zadání a že kdyby se to dozvěděl dřív, tak že by rozhodně přijel. Musíte si uvědomit, že ta konference se nakonec skutečně konala 26. až 28. března a já jsem ji začal organizovat koncem ledna. Takže no 68. No, o tom roce jako mluvím. A musím říct, že k mému překvapení mi do výběru těch zvaných hostů nikdo nezasahoval, nikdo mě nekontroloval ty moje dopisy, pokud to nedělala STB někde v nějaké prostě své speciální rovině. Měl jsem zájem především na tom, aby tam přijeli komunologové žijící, jak se říkalo, za železnou opolou, čili ze západních zemí. A nakonec se tedy podařilo, jak na tu konferenci první v tom březnu 68, tak potom ještě na druhou konferenci v červnu 69, že přijeli experti na komenologii, dějiny filozofie, dějiny kultury z 9 zemí. Pomínám si, že tam byla zastoupena Anglie, Holandsko, západní Německo, východní Německo, čili NDR, Švýcarsko, Itálie, Polsko, Jugoslávie a Bulharsko. A mým cílem bylo, aby na této konferenci proběhla svobodná vědecká diskuze bez nějakého ideologického zatížení, které jsem předtím i v té komunologii pociťoval. Jenom takový příklad. Když jsem psal svou diplomní práci o Komenském, v roce 61, tak jako jakési vodítko, jak bych měl postupovat, byla práce marxistického pedagoga a historika pedagogiky z východního Německa Roberta Alta. Ta knižka se jmenovala Der forschliffliche Charakter Pädagogik Komenskis a to měla být pro mě jakási norma. Jo, při výkladu Komenského díla. A právě tento člověk přijel taky na tu konferenci. A tam právě došlo k tomu, že ta jeho, řekl bych, že ten jeho ortodoxně marxistický výklad, který ještě podporoval jiný východoněmecký profesor, který se té konference účastnil, jmenoval se jako Arbeck, tak právě tam došlo k velmi plodné konfrontaci těch jeho názorů s názory těch přítomných západních komenologů a i řady těch našich komenologů a došlo tam skutečně k prostě svobodné diskuzi o interpretaci Komenského díla, což bylo velmi důležité a ovlivnilo to nejenom ducha toho druhého kolokvia, ale myslím si, že se nám potom v Uherském Brodě, kde jsem působil od roku 71, podařilo toho ducha udržet i v těch těžkých podmínkách normalizace a ve studiích některých třeba německých bohemistů se objevuje právě i vysoce pozitivní hodnocení těch kolokví z tohoto hlediska. Takže to bylo moje, abych tak řekl, takové první angažmá v oblasti svobody bádání a svobody myšlení. Musím říct, že Okresní národní výbor v Přerově nám na to kolokvium dal
10 000 korun, což si představte, jaká to byla suma, když to vynásobíte minimálně dnes 12. A my jsme to využili tak, že jsme všem těm účastníkům zahraničním platili hotel, že to trvalo 4 dny, to kolokvium, ale nejenom to. Natiskli jsme takové kartičky s jejich jménem, kde v restauraci jim na to pouze psali útraty a my jsme ty útraty prostě platili. Hlavně ti účastníci ze západní Evropy tím byli úplně šokováni a já jsem to považoval za ohromnou propagandu pro Československou republiku, která teda začíná fungovat jinak. Musím ale říci, že byl tam také jeden účastník z Bulharska, který se jmenoval Banko Ganov. To byl velmi ortodoxní marxista, který tam svůj referát jako jediný přednesl rusky. Já jsem s ním i dost komunikoval, protože bydlel ve vedlejším pokoji v hotelu. Slyšel jsem, jak si ten svůj projev neustále trénuje a byl to skutečně projev takového, řekl bych, spíš politického tribuna. A tento člověk, který patrně už o dění v Československu něco věděl a tam asi byl i s různými věcmi konfrontován, tak si vzpomínám, že si mě vzal stranou a řekl mě, že jestliže budeme nadále pokračovat v tomto politickém kurzu, který podle něho vede k likvidaci socialismu, takže musíme počítat s tím, že nám vojensky přijdou napravit hlavu. A to mě prosím řekl 28. března roku 68. Nyní bych promluvil o dalších dvou aktivitách, které se týkaly už, řekl bych, té politicko-společenské sféry. Pro to období Pražského jara je, myslím, velice důležité, že začínají vznikat politické organizace, které fungují, mají schválení k činnosti, ale nejsou členy Národní fronty. To je velmi důležité, ano. A samozřejmě k těm patří ten známý KAN, anebo klub 231, ale také KAM, čili klub angažovaného myšlení. A právě ty kluby angažovaného myšlení jsou na jaře po celé republice zakládány. Ta instituce vznikla při rozhlase v roce 67, nějakou dobu fungovala ve formě speciálních kriticko-sociálních pořadů, to už tedy v tom roce 67, ale potom v tom roce 68 se tato idea inkorporuje v to, že vznikají kluby angažovaného myšlení jako organizace občanů v celé síti měst Československé republiky a ten klub angažovaného myšlení vzniká také v Olomouci. A na ty schůze toho KAMu chodilo velké množství lidí, 100 až 200 lidí tam bývalo, většinou to byly právě významné osobnosti z olomoucké kultury, vědy, umělci, mladí lidé, studenti a tak dále. Hned na prvních zasedáních byl zvolen jakýsi vedoucí výbor toho olomouckého KAMu, který měl 6 členů. Já jsem tam tehdy byl také zvolen. A vlastně jako takovým ideovým vůdcem toho KAMu byl olomoucký filozof a sociolog a bývalý první rektor univerzity Josef Ludvík Fischer.
který si často bral slovo a prováděl k aktuální situaci velmi pronikavé rozbory vnitropolitické i zahraničně politické situace. A jenom tady bych chtěl třeba vzpomenout na počátek července, kdy už se situace mezinárodní začínala aspoň pro nás tedy velmi zhoršovat. Jak víte, tak koncem června probíhalo tady cvičení spojařských a velitelských jednotek Varšavského paktu, především sovětské jednotky, které měly během 14 dnů opustit území republiky, ale neopouštěli ho, zůstávali tady. A já právě si vzpomínám, jak někteří členové KAMU fungovali tehdy jako jakýsi zjišťovači a vyhledavači těch sovětských jednotek, kde ještě jsou v těch lesích, třeba tady v Jeseníkách, kde ještě jsou a že ještě neodjeli a tak dále. Že se tam prostě o tom tedy diskutovalo. A Jel Fischer právě v této situaci udělal takový rozbor a uzavřel ho větou: kdybych byl prezidentem republiky, vyhlásil bych mobilizaci. A tato slova mu potom tedy normalizátoři samozřejmě přičetli velmi ke zlu a považovali ho za hlavního vůdce kontrarevoluce v Olomouci, přičemž té zprávě bylo dodáno, že jeho hlavním pomahačem při organizaci kontrarevolučních aktivit byl jeho katolický pomocník Karel Flos, teda můj bratr. No, takže a ten KAN, tedy ten klub angažovaných nestraníků, ten právě často zasedal s námi v tom KAMU a značná část jeho aktivity se vlastně rozvíjela na půdě toho KAMU. Takže ten KAM byl takovou prostě otevřenou tribunou politickou, společenskou, kde se řešili samozřejmě i komunální problémy v Olomouci, personální problémy, ale diskutovalo se tam otevřeně o zásadních věcech, o kterých taky pan doktor Sommer tady částečně mluvil, o tom, co tedy s vedoucí úlohou strany komunistické, takže i toto téma tady bylo veřejně diskutováno. Další mojí aktivitou byla činnost v takzvaném revolučním odborovém hnutí. Čili vlastně v jediné odborové organizaci, která u nás byla povolena. V akčním programu komunistické strany z začátku dubna byla celá jedna pasáž právě věnována problematice velkých společenských organizací, jako bylo ČSM a jako bylo ROH a tak dál. A v tom dokumentu se právě praví, že je nutné, aby ještě tento rok, to je z roce 68, iniciativně začaly tyto organizace samostatně a odpovědně řešit politické problémy a řídili si svoji činnost sami. A v souvislosti s tím přišla z ústředí ROA instrukce, aby na všech úrovních, včetně tedy místních a závodních organizací ROA, proběhly svobodné tajné volby, ve kterých by bylo zvoleno nové předsednictvo, a zároveň kolovala instrukce, aby na funkce předsedy toho výboru
byli pokud možno voleni nestraníci. Tak když došlo k valné hromadě ROA v muzeu, tedy ve vlastivědném ústavu v Přerově, kde jsem pracoval, jak jsem říkal, a který měl tehdy kolem 70 pracovníků, a z toho asi 30 byly dělnické profese, možná i více, protože my jsme zároveň tehdy jakožto vlastivědné ústavy měli pečovat i o, měli provádět památkovou péči, čím jsme měli vlastně svoji vlastní výrobní jednotku, svoje nákladní auta, míchačky, sklady cementu a tak dále a tak dále. Jsme byli taková vlastně malá výrobna, tak došlo k těm tajným volbám a jako předseda té organizace jsem byl zvolen já. A já jsem právě potom to velmi využíval v rozhovorech s různými stranickými funkcionáři, že jsem poukazoval na to, že jsem byl zvolen především hlasy dělnické třídy. A jednu akci, kterou jsme velmi brzo udělali, bylo podpora té rezoluce 2000 slov, velmi známé, slavné, že, která vyšla 26. června, nebo 27. června, ano, 27. června v literárních listech, v práci, v zemědělských novinách a ještě a v Mladé frontě. A my jsme právě na schůzi projednávali tu podporu a vím, že tam tehdy vystoupil tehdejší ředitel muzea, teda to vlastně dostovo, a řekl, soudruzi, ale já vás musím upozornit na jednu věc. Demokratizační proces na okrese Přerov ještě nezvítězil. Vy předcházíte událostem, nedělejte to, neposílejte tu petici. Jo? No, petice tady nakonec byla poslána a to jeho vystoupení právě ukazovalo na tu dosti teda problematickou situaci, která, řekněme, se projevovala právě na těch okresech, v těch okresních městech a tak dál, že, a to jsem poznal na jednom školení kulturních pracovníků, na které jsem byl také pozván a které se konalo právě nějak patrně v květnu toho roku, kde nám experti právě jo, z Ministerstva kultury přijeli vyprávět o tom, jak bychom měli provádět teď kulturní a muzejní práci v té nové prostě ideové situaci. A tam právě došlo k obrovskému konfliktu mezi tady těmito velmi demokratickými a liberálními představiteli a řadou těch místních funkcionářů, kteří se jakýchkoliv změn strašně báli. Vzpomínám si, že tam jedna soudružka, která byla z nějakého z nějaké závodní organizace, nějaké továrny v Přerovském okrese, dostala prostě úplný záchvat jako zuřivosti a začala kolem sebe mlátit a kopat a prostě jako řvala, že jsou zrádci a že prostě by patřili na Šibenici a tak dále. Jo. Takže, no, a já jsem tady o tomto školení a o tom, co se tam na něm dělo, napsal článek, takovou referenci a poslal jsem to Ludvíkovi Vaculíkovi do literárních novin a ono tam skutečně vyšlo právě týden po té výzvě 2000 slov. Našli jsme to, bylo to 4. července, ale... Listů, ano, do literárních listů, pardon, 4. července,
Ovšem moji kolegové mě přemluvili, abych se tam nepodepsal svým jménem, a tak jsem se tam podepsal jako Tomáš Vor, což ovšem pro každého inteligenta je velmi průhledné, protože moje jméno Flos je vlastně překlad českého slova vor. No. A kolik ještě mám času? Nemám. Tak jenom stručně. Když potom v září roku 68 byla zastavena činnost všech těch organizací, které vznikly na jaře a nebyly členy Národní fronty, tak jsem prostě viděl, že nějaká politická činnost mimo Národní frontu bude asi velmi obtížná, a tak jsem na přemlouvání svých přátel koncem roku 1968 vstoupil do Lidové strany a v Lidové straně jsem začal fungovat jako, byl jsem tedy pověřen v rámci okresní organizace olomoucké ideologickou a ideovou prací a prací s mládeží. A velmi jsem se do toho pustil, seznámil jsem se tehdy s řadou zajímavých osobností v Lidové straně, kteří také tam tedy vstoupili s tím, že chtěli využít jakéhosi možného politického prostoru pro jakousi oponenturu vůči komunistické straně, aspoň tak jsme to prostě chápali. Například judr František Válek, který se stal místopředsedou České národní rady za Lidovou stranu a jak jsem zjistil, byl v té funkci nějak do konce roku 69, potom viděl, že nějaké úsilí o nějakou oponenturu patrně už nebude možné a z té funkce odstoupil a nakonec odešel i z České národní rady v roce 1971. Ale aspoň teda v tom roce 69 a ještě možná počátkem roku 70 bylo možné nějaké svobodné aktivity rozvíjet, ale potom už to bylo stále obtížnější, takže v roce 1972 jsem z té strany vystoupil. Poukázal bych ale na to, že třeba ještě 26. dubna roku 1969 se konala krajská konference Lidové strany v Ostravě a vzpomínám si, že tam došlo tedy i k řadě kritických projevů vůči postupu normalizace, byly vyslovovány obavy, co tedy bude v této době znovu s křesťany, kterým také Pražské jaro poskytlo velké naděje, že začalo fungovat dílo, nebo rozvíjela se funkce díla koncilové obnovy a tak dále, čili tady byly taky velké naděje a ty obavy z toho dalšího vývoje tam tedy byly už jasně vysloveny. A uzavřel bych to tím, že časopis Obroda, což byl týdeník ideový Československé strany Lidové, teď nevím, jestli to bylo květnové číslo, no bylo to prostě rozhodně už po Husákově převzetí moci, přineslo informaci o článku, který se objevil v levicově katolickém francouzském deníku La Croix, o tom, že Pražské jaro nebylo zlikvidováno jen tedy invazí vojsk Varšavské smlouvy,
ale že na pádu pražského jara se podíleli i západní politické elity, které neměly zájem, aby socialismus s lidskou tváří měl úspěch. Měl jsem tedy připravený ještě další věci, ale asi už nemám šanci je říct. Jenom bych chtěl poukázat na to, že mě velmi irituje, jakým způsobem je průběh pražského jara a zvláště to období od okupace po nástup Husáka často interpretován a představován ve sdělovacích prostředcích. Mrzí mě, že řada hlavně mladých lidí, s kterými hodně diskutují, si myslí, že potom vzepětí českého národa v tom okupačním týdnu jsme se tak říkajíc položili na lopatky a že tady už neexistoval žádný odpor, tak to je naprosto scestné. Především pravicoví politikové mají zájem to takto vidět a ukazovat, že ten socialismus s lidskou tváří prostě nestal za to, aby ho prostě někdo obhajoval. Až vlastně do toho 17. dubna, kdy 69. Dubček odstoupil, tak tady byly velmi výrazné momenty odporu proti okupaci a té linii, která byla prostě moskevskými protokoly nastolena. Dokonce bych řekl, že právě společnost, občanská společnost, se právě z toho šoku té okupace a ze šoku, jak ti představitelé pražského jara samotní prostě ustupují a svým způsobem zrazují ten vývoj, když to slovo je moc silné, nebylo to tak jednoznačné. Takže vlastně na začátku listopadu se začíná občanská společnost mimořádně aktivizovat a tady bych jenom poukázal na generální stávku studentů, která začala právě 17. listopadu a musím říct, že právě olomoučtí studenti do té začali stávkovat už předtím 15. Jo? A potom aktivity z odborového svazu kovodělníků, kteří se postavili za Smrkovského a chtěli jít do generální stávky, jestliže bude nucen odstoupit. A ještě i v tom dubnu toho roku 69, poté, co se zvedla vlna odporu proti okupaci díky tomu vítězství v hokeji a těm velkým demonstracím, tak tam si můžete zjistit, kolik akcí protestních na fakultách a v závodech proti postupu normalizace bylo a že ještě den před tím 17. dubnem, kdy Dubček odstoupil a nastoupil Husák, tak se sešli zástupci z Svazu vysokoškolského studentstva a pražští studenti a představitelé odborářů z pražských závodů a dohodli se společně, že půjdou podat na zasedání ústředního výboru petici proti právě té normalizační nebo nastupující normalizační politice. Děkuji. Před sebou několik, možná větší počet, ale zredukuju jmén, o kterých si myslím, že by v souvislosti s tímhletím tématem bylo možno mluvit tedy v osobnosti toho roku 68-69, ale mám tady i nějaké věci s literaturou a s jedním pramenem, o kterých by se tedy podle mého názoru mělo mluvit.
Já si myslím, že by se hodně mělo diskutovat o Janu Tesařovi, který spojuje podle mého názoru tu vývoj v tom 68. roce, potom ten disent a potom řekněme ten zápas proti tomu nástupu vlastně velice úzkých ekonomických elit, které tedy prostřednictvím, když to řeknu velmi primitivně, neoliberalismu, tak vlastně vytvářejí systém, kde rozhodují velice úzké skupiny. Takže to je linie jako od znovu přitom je tam i u toho Tesaře i ten moment přípravy teda na tu invazi. Jako těch lidí, kteří reálně jako si to nebe, ten problém uvědomovali a mluvili o tom a měl kvůli tomu střet se Smrkovským, tak i do toho to zapadá. A zapadá to vlastně, Tesař, myslím, že pár vojce a prostě teďka publikovala s důrazem, že tedy je, on se považuje za člověka, který se nadále jednoznačně hlásí k 68. a má odpor k tomu vývoji, mluví o tom po roce 89, konec konců vyvíjel v tomto smyslu i rozsáhlou časopiseckou činnost, to je poloviční samizdat, ten jeho dialog. A čili to je jedna osobnost, o které v těch teoriích ekonomických, technokratických, já jsem ty diskuze, když jsem byl student jako, a měli jsme na historii ekonomické teorie, tak jsem toho zažil bezpočet, ale o tom bych teďka nechtěl mluvit, chtěl bych se zmínit o ty linii, která radikalizovala ten moment té ekonomické samosprávy jako si vrcholu demokracie. A je třeba říct, že se dneska diskutuje třeba i o naší Jelíkova, ten moment ekonomické demokracie a to chtěl jsem se zeptat na jména, jako, protože jako filozof to prosazoval Robert Kalivoda, je ta nová práce Bondyho, teda z 69. původně se mi zdat, ten Kalivoda se dost hlásil i k Slejškovi, k sociologii, takže tuhle linii bych chtěl vyzvednout. No a ještě poslední jako jméno z těch konkrétních, jako mě připadá, zase se to táhne do té normalizace. Není to teda to intelektuální dělnictví, je to přímo na té úrovni vojensko-stranicko-ideologické, to je Václav Prchlík, který teda to jeho vyřazení, jako podle mě, který jako tu řadu problémů snad předjímal a to, že ho teda bez milosti, jako tedy samozřejmě jenom odvolal, nevím, jestli v květnu, ale to si potom můžeme, jo, to otvíralo, no, jako, jo, a z těch jmen bych teda chtěl aspoň zmínit ten sborník, který se k tomu vrací nepatrně, toho Immanuela Wallersteina, Má kapitalismus budoucnost, kde ty exkurzy jsou, zvláště k té práci toho Čečence, s toho Wallersteina, Vátima, Demurdiana a Bokmanové, ano. Takže tohle je příliš, já už myslím, to je... Dobře, já už jsem skončil. Chcete tomu něco navázat, zkomentovat? No jenom bych mohl jednak tomu Tesařovi, co mi tam přijde, na té jeho pozici v 68. roce zajímavý a vlastně jako v čem tam on trošku, já jsem se vlastně Tesařem zabýval jako historikem a tu jeho pozicí v té reformě komunistické historiografie 60. let. A on je tam právě té opozice zajímavá tím, že on samozřejmě je na straně reformy, ale současně vlastně v tom reformním intelektuálním prostředí figuruje jako kritik, což si myslím, že je vlastně velmi důležitá pozice ve chvíli, kdy z toho reformního myšlení se stává intelektuální mainstream v jistý době. A vlastně to trošku budu ironizovat, ale v podstatě z každého, kromě těch jako rigidních stalinistů, se vlastně stává ten reformní komunista, který používá ten slovník až jako na hranici kliše, kdy
v každé druhé větě je kult osobnosti, že jo, nebo obroda, takovýhle věci. A ten Tesař je vlastně zajímavý v tom, že on i v těchto těch debatách tam prostě vstupuje s tím, že říká jako pozor, prostě my jako klasický je příklad, když si vezmete teďka v triádě, jak vyšel ten výbor jeho textu, tak úplně první text je jeho improvizovaný projev, z jeho projevu na jako setkání historiků na Univerzitě Karlově, který proběhl, a teď já, no bylo to před srpnem, teď nevím přesně, jestli to byl červen nebo květen, a ten Tesař tam vystupuje s tím přesně v té náladě takového toho reformního triumfalismu, tak ten Tesař tam vystupuje s tím, že říká, no ale pozor, tady největší pravděpodobností přijde reakce proti tomu, co se tady děje, a my jako historici bychom neměli selhat, tak jsme selhali v 48., ale naopak měli bychom vlastně vytvářet nějaké aktivity, které se pomůžou nám prostě organizovat nějaký odpor proti tomu úderu, proti té reformě, která musí přijít. Jo, tam. Takže vlastně v tom je Tesař zajímavý, a potom na té více intelektuální jako rovině jeho tvorby tak on neustále prostě polemizoval s tím, čemu bych říkal jako mainstreamový reformně komunistický výklad třeba moderních českých dějin. Tak ten Tesař vlastně k tomu přispívá, ale zároveň ho podvrací velmi zajímavými jako kritickými poznámkami. Takže to myslím, že ta Tesařova pozice je tam v tomhle tom velmi zajímavá, velmi poučná. A vlastně se mi líbí, že já taky myslím, že vlastně i role historika by měla být ta, že spíše otvírá jako problematické otázky a spíše rozvrací ty věci, než že by jako stavěl takový ty úhledně narýsovaný výklady dějin. To potom Tesař vlastně byl, si myslím, už v těch 60. letech měl velmi zajímavou pozici v tomhle tom. Další, když jsme mluvili o Kalivodovi Bondy, tak Slejškovi, tak to jsou vlastně lidé, které bych postavil jako ne úplně do opozice, ale kdybych to měl nějak schematizovat, tak lidé jako já nevím, Richta, Mlynář, tak to jsou takový ti pravdu mandaríni toho pražského jara. To jsou ti vysoce postavení akademici, kteří mají své týmy, a jsou to ti jako vlastně oficiální modernizátoři socialismu, zatímco lidé jako Kalivoda, to jsou opravdu ti kritičtí intelektuálové, kteří v podstatě jsou opozicí v tom pražském jaru, protože jsou mnohem radikálnější. A to se právě projevovalo na tom tématu samosprávy, která, jak jsem říkal, zejména pro spoustu ekonomů byla jako vysoce problematická. A vlastně ještě k tomu Prchlíkovi, tak tam to jsem mohl zmínit i v té přednášce, když jsme mluvili o expertních týmech, tak dneska hodně přehlížený expertní tým je tým na vysoké vojenské akademii Klementa Gottwalda, což je takový název, to byla v podstatě vysoká vojenská škola, jedna z vysokých vojenských škol. A tam právě během pražského jara vzniká v podstatě nová československá zahraničně politická vojenská doktrína. Právě tam dal jako velmi důležitou roli historik Vojtěch Menzel. A to bylo něco, co prostě zejména pro tu sovětskou stranu bylo naprosto jako překročení všeho, co bylo možné, protože oni v podstatě říkali, že Československo by nemělo být, teda jako zjednodušení, Československo by nemělo být tím jako kanonem, futrem mezi Západem a Východem, kde se tedy může odehrát ta třetí světová válka, to, když už ta studená začne být horká, ale že Československo by mělo sledovat nějaký svůj zahraničně politický zájem, mělo by mít svoji vlastní doktrínu, vojenskou doktrínu, a není náhoda, že vlastně ta akademie byla snad prvním pracovištěm výzkumným, které bylo zrušeno, nevím, jestli v září nebo už v říjnu 68. Jo. Takže okamžitě po invazi tohleto pracoviště je rozbito, a to právě souvisí s tím děním v armádě, o které máme skvělou edice dokumentů, vojenská stránka pražského jara. Tak tam jsou k tomu ty dokumenty, to memorandum je tam otištěno, ale vlastně si myslím, že k tomu dodnes nemáme nějaký jako hluboký moderní nový výzkum, který by to dění v armádě, které bylo velmi zajímavý, zpracovat. Mohl bych k tomu Robertu Kalivodovi bych jenom řekl tolik, že on byl samozřejmě patrně ne sám, ale ještě s nějakými dalšími představiteli toho městského výboru komunistické strany v Praze, že oni usilovali o to, aby když se konal sjezd slovenské komunistické strany, že v září, že, kde Husák vlastně prosadil už tu prosovětskou linii, tak oni trvali na tom, že musí být taky sjezd české komunistické strany, který chtěli, aby byl na podzim, a počítali s tím, že tam by progresivisté převládli a že by se tomu normalizačnímu prostě procesu tam mohli výrazně postavit. A Kalivoda proto udělal, myslím, velké pledoje i v Rudém právu, jo,
A z rozhovorů s ním, které jsem vedl, tak vím, že to bylo největší zklamání jeho života, že prostě toto se nerealizovalo a že nakonec prostě vedení, ten sjezd těch českých komunistů prostě nedovolilo. Jo. V obavě, že by se situace velmi zvrtla. Já si myslím, že abychom na tuto otázku, která je, myslím, velice důležitá, co jste řekl, jo, a myslím, že to je zásadní věc, na to si musíme pořád odpovídat, to je prostě dnes po naší orientaci, myslím, velmi důležité, takže to souvisí s tím, co považujeme za to dnes, jo, jestli tím myslíte celý ten vývoj od takzvané sametové revoluce pod dnešek, nebo čistě už jenom, řekněme, situaci posledních let, protože já si myslím, že my, abychom mohli na tu otázku vaši odpovědět, musíme první nějak důkladně zreflektovat ten vývoj od listopadu 89 pod dnešek. Je? Budeme k tomu mít velkou příležitost, bude brzo 30 let, jo? Ale já si myslím, že tady byly tak rozmanité etapy, že to považovat za nějaké homogenní období prostě není možné. Jo? A zvláště ty první měsíce a roky ukazovaly, že společnost se bude vyvíjet úplně jiným směrem, než se nakonec vyvíjela, především díky dvěma prostě politickým velmožům, a to je Klauzovi a Mečiarovi. Já bych k tomu dodal, jako, že vlastně historik v tom má, samozřejmě jako to je problém, jak rozdělit nějaký jako občanskou pozici a profesní pozici, protože já prostě jako historika chápu jako profesi, prostě jako, se tím dokonce i živí, jo, tak, jo, že vlastně to je problém samozřejmě, ale zároveň žádný společenský vědec si myslím, jako to nemůže oddělit, jako je to prostě vždycky propojený, ale zároveň historik má ten problém, že my vlastně zkoumáme něco, co neexistuje, jo, když to přežemu, že vlastně sociolog, politolog, antropolog zkoumá tu společnost, která tady existuje, ten antropolog může jít, já nevím, na třeba český venkov a mluvit s těmi lidmi, dělat ten fieldwork, prostě sociolog má nějaká data, ekonom taky zkoumá současné hospodářství a vlastně my jako historici zkoumáme něco, co už bylo, co už vlastně není. Takže my, ale jak já to chápu, prostě pozici historika soudobých dějin, tak to beru tak, že jako soudobé dějiny chápu jako nějakou jako prehistorii přítomnosti v podstatě. Jo? Já si myslím, že aby ta historiografie nebyla jako jenom nějakým slohovým cvičením v odborných časopisech, který si přečtem, tak si myslím, že prostě historik soudobých dějin, samozřejmě něco jiného je historik středověku, to je prostě jiné pole, historik soudobých dějin podle mě má vlastně, by měl, si myslím, se snažit pochopit nějaký, nebo najít nějaké problémy současnosti a v podstatě hledat jejich historické kořeny a ptát se, proč to tady je. Jo, a to si myslím, že vlastně je
přístup, který soudobí dějiny měli dělat. Přičemž já nemyslím, že by to mělo být stylem, jak to často vidíme, prostě, že při mediálních vystoupeních historiků, teď bylo výročí Mnichova, tak tam přijde ta mluvící hlava a řekne, měli jsme se bránit, jo, tečka. Jo. Tak to podle mě člověk nemusí být historik, to nemusí trávit jako ty roky prostě na univerzitě nebo v knihovně, aby tohle to řekl. Ale spíše si myslím naopak, prostě historik by měl, historik soudobí dějin měl být schopný jako číst i současnost a říct si, a vlastně tady důvod, proč třeba jsme se zabývali přesně tím problémem technokracie, jo? Jako když to úplně zjednoduším na nějakou až takovou jako bulvární rovinu, tak si myslím, že máme třeba vládu strany ANO a to si myslím, že je příklad opravdu jako manažerského technokratického kapitalismu, jo? Prostě řídit stát jako firmu je heslo, který má dlouhou historii a to je něco, co tady najdeme už za první republiky, kdy prvorepublikoví technokraté říkají, musíme prostě zrušit liberální politiku, jak ji známe, protože je neefektivní, protože se lidé jenom hádají a kecají v parlamentu, musíme vyzvednout účinnost a efektivitu a k tomu je potřeba prostě omezit tu politickou participaci, omezit debatu a makat. Jo? Toto je tady za první republiky, podobně v reakci na Pražské jaro, ta normalizační technokracie říká to samý, prostě Pražské jaro, to jsou nějaké jako debaty, to je chaos, to jsou experimenty a to je prostě potřeba jako překonat. Prostě to my musíme prostě semknout a pracovat, budovat, mít výkonné podniky a pak budeme mít vlastně komunismus. A vlastně já jsem... A co máme dnes? Blahobřít nebo co to je? Víte, my jsme se tomu trošku vyhli. Víte, mi by stačilo, kdybychom řekli, dejme to, když bylo před 4 roky, když bylo ANO, někam říkám, kam, já tam nevidím až takový velký rozdíl, jestli to je pověst nebo ANO. To je spíš taková retorika mediální, jo. Je taková, že oni chtějí prostě získat ty pozice, ale kdyby jsme řekli už teda dějiny, podívejme se už 5 roky zpátky, čemu jsme vlastně, jo, prospěšní, co máme. Jo, a to je úplně jedno, jestli to je dneska nebo před 5 lety. Já si myslím, že to ano tam hraje takovou roli, jakoliv. No, zároveň to máte nějaký jako trend v přístupu k politice, o kterém já se snažím ukázat, že prostě dlouhodobý a že třeba v českém prostředí ho najdete za první republiky, najdete ho za socialismu, za protektorátu taky a vlastně v té politice i dnes, proč jsou tak jako populární úřednické vlády třeba. To je zajímavá věc, která prostě má nějaké historické kořeny a to si myslím, že jako to, čím může historik do té debaty přispět, že prostě zároveň historik není politik, že? To je druhá věc. Ale máme tady vůbec Máme tady, mluvíme o strašném liberalismu, který to chceme, a máme tady cenzuru, nebo nemáme tady cenzuru, tvrdou cenzuru. Je to manipulace jenom... Opět ty otázky možnosti participace a fungování ekonomiky, já bych si teda na to dovolil volně navázat otázkou na ty možnosti a průběh té ekonomické demokratizace, různých dělnických, tehdy to nebyly dělnické rady, ale dělnické výbory. Byly vlastně tři jediné krátké období v československých dějinách s pokusem o demokratizaci ekonomiky. Po roce 1918, po roce 68 a... No 45 až 48 a... Pokud by... A jako pamětní musím dodat, že slácháme náběhy k volbě ředitelů. Jo. Bylo po 82. No ne, já jsem tě chtěl jenom doplnit. Děkuji. Ty data. Promiň. Ano, ale zajímalo by mě to v tom roce 68, případně ta kontinuita s těmi snahami kolem toho roku po 18. listopadu 89. Tak já si myslím, že ta samospráva, nebo spoluúčast, jak se taky říkalo, tak jakože že to nebyl ani československý, ani jugoslávský vynález, ale je to něco, co je přítomné přesně v tom reformně orientovaném marxistickém ekonomickém myšlení, ale zároveň je to téma, které pak je přesně pro to ekonomické myšlení praxi dost kritická. Já vlastně dodnes já nemám odpověď na otázku, že třeba Otašík, že jo, se veřejně vyslovil pro samosprávu. Jo, to je známá věc, ale já vlastně dodnes nemám odpověď na otázku, nakolik ti, kteří měli v popisu práce tu ekonomickou reformu vymyslet a aplikovat, tak nakolik tam ta demokratizace byla opravdu pevnou součástí ty reformy a nakolik to byla spíše takový politický ústupek
jo, tomu českému slovenskému dělnictvu, jo, protože ta, jiná, ty další prvky, ty reformy, ta samostatnost podniků a zavedení trhu, naopak znamenaly něco, co by přesně pro to dělnictvo bylo jako nesmírně náročnou zkušeností. A já vlastně dodnes jako nevím, nemůžu na to dát jasnou odpověď, nakolik to byl politický ústupek a nakolik to bylo opravdu jako přežiju vážně míněná věc. Protože přesně mezi těmi ekonomy ta debata, to bylo naprosto otevřené téma, ale i jako mezinárodní. Protože oni, hlavně ten jugoslávský systém, jak se tady zmínil Bokmanovou, která to velmi dobře popisuje v její knize o tržním socialismu, tak vlastně mezinárodně to bylo jedno z největších témat tehdejších debat o tom, jak má vypadat ekonomika, nejenom ta socialistická, ale i ta kapitalistická, přesně jako z těch zaměstnaneckých spoluúčastí. A bylo to přece, bych řekl, jedno z těch nejvíce témat opravdu polemických. Takže já vlastně, to je moje odpověď, že to přijde, že to je jeden z jako takových jako kamenů, na kterém by se právě lámaly ty politické strany v tom pražském jaru. Jakože... Byli třeba ti reformátoři Šík et Company připraveni na vznik nezaměstnanosti? Obávali se toho, že by toto mohlo nastat? Ono se s něčím podobným počítalo, jakože, že vlastně by ta plná zaměstnanost v tom socialistickém stylu nemohla být, ale zároveň, když se podíváme na tehdejší západní ekonomii, tak plná zaměstnanost je naprostý ekonomický mainstream té keynesiánské ekonomii na západě. Takže vlastně ještě v 60. letech běžně ekonomové v USA, západní Německu, Velké Británii mluví o tom, že plná zaměstnanost je cíl liberálního kapitalismu a dokonce jí takřka dosahuje. Ta míra nezaměstnanosti je v 60. letech opravdu velice nízká. Dokonce v USA, když po druhé světové válce přijímali nový zákon o zaměstnanosti, tak původně se jmenoval zákon o plné zaměstnanosti, ale to už bylo jako politicky velmi kontroverzní, tak nakonec byl přejmenovaný, ale že to bylo něco, co v té době nebylo. Já jsem vzpomněl debatu třeba s kolegou Jiřím Sukem, který třeba ve své knize ekonomické reformě právě plnou zaměstnanost označuje za takovou jako klasickou socialistickou utopii a já jsem vždycky na to reagoval, že v tom případě byla utopická i ta keynesiánská ekonomie západní, protože oni s tím běžně pracovali. Ale právě ta nezaměstnanost je zajímavá, byl tomu zajímavý vstup Václav Klaus v roce, nevím, jestli v 68. nebo v 69. v ekonomické revii, což byl vlastně dnes takový zapomenutý, ale v té době je strašně významný, zajímavý časopis, což byl takový populární časopis o ekonomii a psali tam všichni ti reformní ekonomové a bylo to nesmírně kritická revii, tam se například kritizovalo naprosto otevřeně znárodnění drobných živností, kritizoval se průběh kolektivizace a tak dále. A právě Václav Klaus tam tenkrát jako ten jako mladý ekonoma, vlastně řekněme kritik Šika zprava, tak tam právě navrhoval, že socialismus, ten tržní socialismus nemůže fungovat pouze s tím, když bude mít ten trh zboží, ale že musí mít i trh kapitálu a taky trh práce. A přesně tam se snažil potom jako řešit ten problém nezaměstnanosti, což přesně nezaměstnanost ve státním socialismu je, já nevím, to je něco, jak kdybyste dnes řekli, že třeba, já nevím, znárodníte Jančuru prostě, jo. To je jako takový jako překročení jako nějakých pravidel toho systému a to je přesně nezaměstnanost socialismu. A to je zajímavé, že ten Klaus tehdy tam píše, že samozřejmě nějaká nezaměstnanost by to znamenalo, ale že přece moderní státy mají nástroje, jak to řešit a odkazuje na švédský sociální systém. To je zajímavé, jako v té době. A říká prostě, podívejte se na Švédsko, kde máte rekvalifikační programy, takže oni vlastně počítali s tím, že by tohle to musel řešit stát nějakou jako aktivní politikou zaměstnanosti, že by ti lidi měli rekvalifikace, a nějaká dočasná nezaměstnanost by existovala, ale bylo by to přesně v rukou a tady by vlastně nastupoval stát a jeho možnost plánovat a tu nezaměstnanost by řešil. Takže vlastně to bylo, takhle oni se snažili, ale samozřejmě všichni věděli, že ten systém, jak fungoval tenkrát, jako není dlouhodobě udržitelný, přesně to. Oni to viděli, že ta plná nezaměstnanost v tom socialistickým pojetí vlastně brání ty hospodářské efektivitě a hlavně co oni tam, s čím ta reformní ekonomie hrozně pracovala, potom i ta normalizační, tak to byla jako motivace. Oni vlastně říkali, i v tom socialismu prostě ten člověk, který pracuje, tak musí být motivovaný k tomu výkonu a může ho motivovat právě třeba tím, že má ten podíl na rozhodování v samosprávu, má podíl na zisku a oni právě si říkali, že ten systém, jak funguje, je to i v akčním programu KSČ, oni tam říkají, dosavadní systém podporuje, tam je to i tak řečeno, lajdáky, podporuje nevzdělaný lidi a my pokud chceme, aby ten socialismus fungoval líp, tak musíme motivovat ty lidi, aby pracovali lépe, vzdělávali se a tak dál. Takže tohle, ta nezaměstnanost tam právě figurovala i v tomhletom kontextu. Já
Já jsem tu otázku na tu samosprávu ekonomice položil právě z toho důvodu těch předchozích hlasů, že to je problematika, která dneska, pokud někde zaznívá, tak čistě v těch odborných kruzích a pro většinu lidí to není ani utopický, ale vůbec nepředstavitelný, je myslím, že tam. To otázka za kolik, no. Právě jedna z těch ideí právě toho pražského jara v tom nad tím úplně předtím, že po té futurologické rovině právě byla ta, že ta reforma by měla přinést tu proměnu práce a to právě prosazovala v 60. letech ten Radovan Richta, kde oni říkali, že ta práce má být přesadit tím sebeúčelem, ale že naopak práce spojená s tím technologickým rozvojem provede k tomu, že člověk se tou práci bude vlastně sám dále rozvíjet. Takže to má taková i opravdu představa té budoucnosti, že už člověk nebude pracovat proto, aby se uživil, ale že naopak ta práce už bude svým způsobem tvůrčí a dostane v tom socialismu novej náboj, vlastně nebo nový význam. To je rád práce, to dneska bohužel stejný. Když lidi do práce musí, protože musí dělat, protože musí něčeho, že ty ruky nestojí a... Pavle, ty jsi v těch letech, nevím, kdy taky měl několik cest na západ, tady ten problém třeba nezaměstnanosti, nějak si to vnímal, když to je možný, správný, že by se Československu objevil ten kapitalistický systém s tou nezaměstnaností? No, já bych řekl, tak já jsem o tom to nějak tak intenzivně nepřemýšlel, ale měl jsem jednu trvalou zkušenost, že moji rodiče, kteří jako prostě pronásledovaní katolíci rozhodně neměli k tomu režimu sympatie, tak moje maminka po celý život vždycky opakovala: Pavlíčku, nedovede si představit, jaká hruza je nezaměstnanost, když tatínek byl nezaměstnaný, a to musím těm komunistům přiznat, že této hruzy nás bavili. Tak toto jsem prostě slyšíval, jo? Jako od člověka, který samozřejmě s tím režimem podstatně nějak nesympatizoval, jo? Ale že prostě přiznávala, ano, prostě tato tíživost, kterou jsme kdysi zažili, tak je teda jako odstraněna. Moji rodiče s dovolením nemůžu, když jsou byli zase taky otevřeně nějaký pole a takhle, a když přišel JZD, tak jiné, když přišel odvážet nebo odvíz jako jejich koně a vytvěch a to, tak jeli na bydlama. Mám tě ponašla v jedním dní, protože jako mě zavřeli třeba. A potom posléze po x-tých jízdy, jak bych to poznat, že přece o tom zase není tak špatný. Mám dovolenou, protože když pracuji tam ze dvěstvě, dovolenou neměl, když tam nebylo, že se to dělalo a práce po no, ale to je všechno zajímavé, ale já si myslím, že bychom měli, pokud ještě pan moderátor nám dává nějaký čas diskutovat o tom roce 68, jo, a o tom, jak je třeba dnes hodnocen a tak dále, jo. No, to je taky ve vztahu k tomu, pořád říkám, co máme dnes, víte. Myslím, že musíme to hodnotit dnešní situaci, jo. Já bych spíš obrátil pozornost něčemu jinému, o čem se hodně debatuje, a debatovalo hlavně kolem 21. srpna, nakolik ta sovětská invaze byla úspěšná. Takže pokud jsem jako tak sledoval ty experty, tak se shodovali v tom, že teda z hlediska vojenského byla úspěšná, což samozřejmě ani
nemohla být jiná, když jsme se nebránili. Ale prostě málo se zdůrazňuje to, že politicky to byl pro Sověty debakl. Protože oni to přece měli úplně jinak všechno naaranžováno. Oni si mysleli, že prostě vznikne dělnicko-rolnická vláda, ještě prostě ten týžden, co sem přijdou, a ta prostě začne provádět všechny ty represe, které prostě měli naplánovány, a že během několika týdnů bude situace spacifikována. A to se jim prostě naprosto vymklo z rukou, že? A když si uvědomíte, že Sověti sem 21. přišli proto, že se blížil zářijový sjezd komunistické strany, z kterého oni měli prostě obavy, protože věděli, že tam ti progresivisti suspendují všechny ty konzervativce a že ta strana teda potom úplně jednoznačně vykročí směrem k těm cílům Pražského jara, tak proto provedli tu invazi rychle, aby se to nestalo. No ale ten sjezd, kvůli kterému svým způsobem přišli, se stejně konal pod jejich nosem a oni ho vlastně ani nemohli najít a odhalit. Že? No to je prostě debakl první třídy přece tady toto. Jo? Takže i takové věci bychom si měli uvědomit, co prostě naši lidé tehdy svoji prostě chytrostí, obratností a statečností jako udělali. Jo? Na to bychom prostě měli být hrdí. Já bych dal prostor ještě teda poslednímu dotazu někoho, kdo nehovořil. Tak můžete ještě poslední. Já si pamatuju třeba, jak ty vojska přijeli a teď ty lidi obraceli třeba směrovky, jo? A oni dlouhý děl, nevěděli, jestli jdou na Přerov, nebo jestli jdou na Olomouc. Protože směrovky ty otočili opačíme. Oni jeli, prostě někam jeli. A někam dojeli a nevěděli kam, že ty lidi neřekli, kde jsou. Neměli navigaci, no. Neměli mezi lidma, mezi vesnicema, města, tady je to město nebo vesnice, protože oni nehledali, oni nehledali, že dělali vesnici tady. Myslím, že to jsou města, kde by děle v Měřany, jejich děle v Měřany. Jestli nemáte nějaké poslední závěrečné slovo, že ještě k tomu úspěchu, neúspěchu, tak v podstatě ta sovětská invaze, tak to je poslední rána zbývající reputaci sovětského pojetí socialismu. Prostě po roce 68 i v západní levici v podstatě začíná mohutný rozchod s myšlenkou podporovat anebo i jako napodobit sovětský model socialismu. A i vlastně v tom východním bloku třeba ti polští kritičtí intelektuálové jako Michník nebo Kuroň, tak i pro ně ten 68. v Praze je příkladem toho, že tak jestli to chceme nějak změnit, už to nebude reformou komunistické strany. Už to nepůjde dělat tak, že budeme jako reformní straníci, kteří změní stranu a tím se změní ta společnost, tím se změní ten politický systém. Už to musí dělat jinak a tam vede cesta ke koru, k solidaritě. U nás v podstatě zkušenost 68. vede k chartě 77. Jo. Prostě k té myšlence, že i ti reformní komunisti, kteří prostě podporují tu reformu, říkají, my už to nezměníme reformou té strany, prostě musíme vymyslet nové pojetí politiky. A to podle mě v tom je to hrozně důležité, a v tomhle prostě si z nějakého velkého dlouhodobého hlediska ten sovětský socialismus tom vlastně podřezal, jde sám pod sebou tu invazi. Definitivně. Už těma 56. rokem Maďarsku taky, ale tohle je si myslím poslední kapka. No a ještě jenom jednu větu bych tomu řekl, že vlastně ta politická choroba, kterou tady přišli Sověti potlačit, tak tou se nakazili a po inkubační době 17 let u nich znovu vzplála ve formě Gorbačovovy perestrojky. Já bych vás jenom pozval, za měsíc se tu můžeme znovu potkat 14. listopadu na diskuzi k tématu umění, imaginace a politiky. A děkuji vám, že jste přišli a vám, že jste tu byli.